Tak můžeš. Slanění s prusíkem. Bonusový dodatek ke kurzu, dofakturujeme později. Takže připravím si první vlastně tady tuhle smyčku na ten prusík. Ta smyčka mi tam bude fungovat jako záložní ruka, kdyby jsem pustil to lano při tom slaňování. Udělám 2 až 3 omoty, jenom čistě kolem obou pramenů toho lana. Secvaknu oba ty prameny do šroubovací karabiny, kterou mám cvakou na centrálním voku. Tuhle karabinu zašroubuju, prusík dělám jako první. Jakmile mám prusík, založím lano do připraveného kyblíku, který není cvaklej v centrálním voku, ale je cvaklej ve odsazení té odsečky, který se udělá tím, že tady na té odsečce udělám uzel. Ja? Teďko založím do obou komor lano, do každý jedno, secvaknu, cvakám i drátek, zašroubuju. Teď přijde ta nejzábavnější část, kdy já si potřebuju zase otestovat, jestli jsem to dobře zkonstruoval dřív, než se do toho posadím samostatně. Takže za té doby, co tady furt tam mám tu ocetku. První věc, co teda udělám, je, že doberu to lano tak, aby ta ocetka byla odlehčená. Jo? Tím mám zkontrolovaný, že jsem založil dobře ten kyblík. Ještě ale potřebuji zkontrolovat prusík. Takže potřebuji udělat to, že prusík došponuju až ke kyblíku. Tak, aby držel to lano. Jo? Teď mám vlastně kontrolu, že ta ocetka je odlehčená a já tím pádem prokazatelně sedím v tom kyblíku, který mám dobře sestrojený. Stejně tak mám dobře sestrojený ten prusík, protože se zakousne a nahrazuje mi tady tu volnou ruku. Kdyby se ten prusík nezakousnul, tak tady ten kyblík normálně projede dolů, jo? Jako když bych ho tam neměl. Teď teda je to safe a můžu odšroubovat tady tu šroubovačku. Tu můžu cvaknout buď to tady na kyblík, anebo mezi prameny toho lana, to už je jedno. Není úplně ideální nechávat takhle, protože se to tam mrcasí potom. Takže třeba tady. A teď už můžu na to vlastní slaňování spodní rukou, koriguju to, jak rychle pojede to lano, tady prostě povoluju, nebo utahuju stisk podle toho, jestli chci jet rychle nebo pomalu. Horní ruka takhle zakvedlá s tím prusíkem, aby se uvolnil a potom ho už jenom táhne po tom laně. Všechno jinak dělám tady tou spodní rukou. Takže, jo, teď to mám prostě perfekt sestavený. Odkousávám prusík a můžu slaňovat a spouštím sám sebe. Dolní ruka je napnutá, horní ruka táhne jenom prusík po laně. Jo? Mám to mírně stisklý. V momentě, kdybych se pustil, kdyby mi spadnul kámen na hlavu nebo něco, protože nemám helmu, tak ten prusík vlastně zachytí to lano včas. Jo? A nespadnu až na zem. V případě, že chci potom pokračovat, třeba se proberu z toho komatu, tak zase potom můžu táhnout ten prusík dál. Tímhle s tím stylem se můžu dostat až na zem. Jo? Takže tak, slanění s prusíkem. Celý. Díky. Vlastně. Tak to je to takový... jsme teda navázaný v té odsece, ten kyblík je do té odsecky, není do toho centrálního voka. Přesně tak. Protože kdyby jsem já ten kyblík měl v centrálním voku, tak se mi tady srazí s tím prusíkem. A v momentě, kdy se ten kyblík srazí s tím prusíkem, takhle, tak ten kyblík potáhne ten prusík po tom laně a nebude, ten prusík se nezablokuje. Jo. Takže je naprosto klíčový, aby tady byla ta mezera mezi tím prusíkem a tím kýblem, protože jakmile mi sjede ten kýbl na ten prusík, tak mi ho stáhne po tom laně. To, co vlastně já dělám tou rukou, abych ho odblokoval, tohle, mi vlastně udělá ten kyblík tím. A to nechci, že? Protože potom to přestane brzdit. Takže proto se vlastně dělá tady to odsazení na té odsece. Tak jo. Díky. Jo, tak to je takový bonus ještě na závěr.